Takže chtěl si dělat z dalšího let's play sérii Tanky online, tentokrát zase tanky, ale hrajeme na mapě Future vlastně. A takže za chvilku bude konec. Uvidíme, kolik dostaneme, ale jedeme si tak potajně prohýla, tady tenhle korka nám ho zebrala. Jdeme se kempnout někam. Dozadu. Tady mohl vypadnout goldbox. Ale až další díře samozřejmě. Téhle ne. To už by nešlo. Šlo marně. Někam nás střílí. A je konec. Nevadí, to nevadí. Jdeme dál. Jdeme se zakempit nahoru. A tam budeme vlastně snědit. Máme Plamenmeta M1, máme 9293. Když se jdeme kempnout. A ten do nás tě překotit nebo co? A zabereme si power. Pěkně. Safra. Tak to jsme blbý úplně. A jede sem. Zapněte mi. Nenormálci. On neumí hrát. Máme vlastně větší level, ale tohle je vlastně malý, protože ten velký nám zabanovali. Nechápu proč, my jsme našetřili nějakých 70 000. Byli 3 diamanty a zabanovali. Všechno M1, už jsme si tam dávali M2 Horneta. Tady co? Jsou tady lidi. Sakra. Delete, dáme si Plamenmeta. Takže tak. To bude dobrý. Atma. A nechám hrožovit. Oho. Vláda, to je easy. Pojď zákup, dobrý. Skillnem. Jejda jsem udělali blbě. Spavnu nás takové výborně teda. Musím říct. Tohle pachete Railgun s powerem. To je nepěkné. Railgun s powerem. Oni vždycky musíš jít do mě. Neber to! Teď ho killnou úplně snadně. No a my už bychom měli damage jako házen. Vlastně. Jak to, že jsme si ho nekillili, však jsme ho dali celou náplň. To, že jsme zase kusky. Mám 60 skoro 3-4. Díváme se lepší, ale nebude. Dám to zabrat, jak to nechápám. Takže tam bereme ju, tam se lékárnu, ale flaga nám, co to je za cheaty? Proč nám to nejde zabrat?
Nějaké zalagované bych řekl. Co to je? Zajímavé. No. I taky hry tanky natáčám, takže Pojď taky tanky. No normální, že by. A které asi. Tak dělojko. Co to je za cheaty? Ona není normální, že? Lidi. Prostě já nemůžu zabrat vlajku, ani power, ani nic, prostě ani když do nich šiju 2 hodiny, tak nic, tak jich prostě nekilnu. Chápu, co s tím mám. Ani flagu nemůžu dát, no, nic. Má pěkné lagy. Wow! Sakra. Takže pro toto video to by to bylo všechno. Dajte odběr či like a děkuji za slednutí.